Hogy lidi jsem na Edge budu natáčet hru Minecraft. Jsem něco postavil, tady je panelák a jak vidíte, jsem tady nějaký úpravy jsem udělal, že to je jedna cesta udělána, připojená k tomu k metru. Lampy. No, takový obyčejná bytovka, no, panelák. Třípatrová. Uděláme průzkum. Budeme jmenovat průzkum toho. Tohle těch bytů. To je všude prázdný. Vidíte. To budu doplňovat až v příštím díle. Já jsem mě osvětlil, já se budu ještě osvětlovat druhý patro. Nějaké pokoje jsou menší, nějaký větší, protože normálně v těch bytech to je takhle. To je už tu druhý patro už mají ty balkony. A tenhle ten pokoj měl být největší. Půjdu do třetího patra. Schodiště musím asi nějak vytvořit. Tady už vidíte, že už tady mají výhledy na město. No, mají taky balkony. No, když se podívám nahoru, třeba se nedostanu, taky není to úplně udělaný. A budu si udělat ty úpravy, že tady budou pokoje jako naplněný. A ty strany to vypadá takhle na a to první patro to mají prosklany. Jo a jeden pokoj jsem to nějak předělával. To nebylo pokoj, to bylo jako nějaká společenská místnost. No tady to je. To je taková kuchyňka, televize, tady budou nějak ty sedačky. A podle toho takhle vypadá, že to je nejmenší pokoj. Taky výhled to mají, ať mají to osvětlený. A ukážu toho výhled nebo nějaký úpravy po celém té mapě. Žádné úpravy nebyly, jenom tohleto. Žádné změny nebyly. Jsem hrál jiné hry, třeba jsem se tapped out předtím a málo. A tohleto mělo být nějaký apartmán. A to bude až za dlouho, to
zkouším nějaký jiný projekty. Teď bude nějaký ten hotel nebo něco, nevím. Budu zkoušet prodlužovat to metro. Nějaká výbava. Ten kancelář. Ten nic není. A tady mám to Tesco. Tady taky. Nic není novýho. Třeba budoucnu k tomu, tady budu stavět nějaký další takový malý obchody k tomu. Nic novýho tady nic nemám. Tady jsou ty medvědi. To už je od začátku, už to starý. No a příště natočím nic jiného, nějaký úpravy toho paneláku a plus třeba metro, a to je další díl. Až to udělám, že vymyslím něco nového. Třeba připojím další ty nějaký bytovky nebo paneláky a tohleto, tak je budu nějak propojovat. To je ta metrová zastávka. No. Ještě natočím další video. Bude tohleto video trvat krátkou dobu, příští taky bude nějakou krátkou dobu, když to už bude postavený a celkově dokončit a čau.